všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami, v naprostém tichu, vyhasínaly hvězdy.
všude nad jejich hlavami v naprostém tichu vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami v naprostém tichu vyhasínaly hvězdy. Všude nad jejich hlavami. A stačilo. Pěkný večer. Takové to je.